Náš fejeton. Vážení pánové, chodit v tomhle vánočním čase po městě, to je úplné utrpení. Jestli jste také ženatí, tak to jistě pochopíte. Manželka chce kožich, kluk pionýra, tchyně televizor. Velectění, mějte uznání. Koupil jsem na Václavském váš los. Má číslo 57323. Kdyby se to dalo nějak zařídit, abych tentokrát něco vyhrál, stačilo by mi... Takových a podobných dopisů mají na správě Československé státní loterie hodně. A mají tu i radikálnější. Tak teda tyhle vaše švindlé uznám. Ale buďte si jistý, že jestli příště nevyhraju, tak si tam k vám zajdu a to... Tak to ne, přátelé. Byli jsme se podívat, když se připravovalo třetí slosování. Čísla losů se přesně spočítala, stočila do ruliček a každá rulička se uložila na místo v takzvaném medníčku. A tady čísla čekala až do příchodu úřední komise, která znovu důkladně a přísně zkontrolovala, jestli žádné nechybí. Potom se čísla nasypala do schránek po 100 kusech a schránky se zapečetily. A to ostatní jste už mohli vidět sami při veřejném slosování. Podfuky a švindle tady prostě nejsou možné. Jakéže máte číslo? 85 571? Ne, to je škoda. Mohli jste mít na Vánoce 50 000.